Takže je to určitě ze sobeckých důvodů, protože chce být slavný, bohatý a tohle je jediná příležitost, jak se to může stát. Ne, dobře, promiň. Určitě proto, že je to pro mě podsta, čest účastnit se tohohle projektu a taky proto, že mě dost zajímá, jak to vůbec s tou sportovní komunitou je, jak to funguje, proč, jestli se vůbec ty názory jednotlivých sportovců nějakým způsobem liší, nebo jestli to dělají kvůli jedné stejné myšlence a jaká ta myšlenka vlastně je toho, proč to dělají, takže myslím, že to je asi hlavní důvod. Tak těch důvodů, proč se věnuju parkouru a freerunu, může být víc. Myslím si, že se i postupem času měněj. A já nevím, třeba když jsem začínal, tak to bylo spíš proto, abych se nějakým způsobem odlišil od těch mých vrstevníků, abych si trošičku třeba odpočinul od nějakého tlaku nebo tak. A postupem času, jak se to měnilo, tak to mohlo být třeba i z důvodu toho, že jsem chtěl nějakým způsobem vyčnívat zase trošičku takový sobecký přístup, ovšem jak člověk zkoumá vůbec celkově, nebo jak přichází na novou filozofii, na nové myšlenky toho všeho, tak přichází na to, že se to dá vyloženě dělat hlavně kvůli tomu požitku z pohybu, protože je to svoboda pohybu, protože máme nějaký kamarády, nějakou komunitu v tom a člověk se prostě cítí uvolněně, je to pro něj relax. Na Gravitation by se měli podívat určitě všichni lidi, i ty, kteří nesportujou, protože díky tomu můžou nějakým způsobem změnit svůj postoj, svůj náhled na ty sportovce, aby viděli, že to třeba nejsou jenom nějaký vandalové nebo prostě lidi bez mozku, ale naopak, že ty lidi jsou rozumní, vědí, co dělají, vědí, proč to dělají. A třeba je to i přivede k tomu, aby začali sami sportovat nebo sami pro sebe něco dělat, a nebo i naopak. Královna Klára na klavír hrála, královna Klára na klavír hrála.